Pěkné odpoledne, vážení a milí přátelé. Vítejte u Letem světem internetem. Dnes je středa 9. září 2020 a my se nejprve podíváme po delší době na server pana Mariana Kechlibara, který včera napsal článek s titulkem Petice proti omezování svobody slova na sociálních sítích. Pár slov ke společnému projektu s Danem Vávrou a Vlastou Veselým. Já vám přeji příjemný poslech a jdeme na to. Tak, milí čtenáři, je to venku. Stránka Stop cenzuře a k ní náležející online petice na serveru petice.com. Já ještě si rozkliknu tu adresu stránek Stop cenzuře, pokud byste měli zájem se tam podívat, tak je to www.stop-cenzure.cz a petice je na serveru petice.com. S potěšením mohu říci, píše pan Kechlibar, že mezi prvními signatáři jsou taková velká jména, jako je egyptolog Miroslav Bárta, pivovarník Stanislav Bernard, který to v časech mýtů dotáhl až do New York Times, a spisovatel Ondřej Neff. Tak nevím, jestli zrovna tito pánové jsou něčeho zárukou, ale každopádně ta petice je potřebná a jsou potřebné i ty stránky a nadevší pochybnost je třeba bránit se té cenzuře, kterou nám tady postupně již několik let nasazuje establishment. Podle rychlosti, kterou přibývají podpisy, pociťuje ten problém jako palčivý docela dost lidí. Budu rád, pokud se připojíte. Samotný text petice je poměrně dlouhý a na stránce Stop cenzuře jsou i další texty ke čtení. Pár poznámek bych však chtěl ještě přičinit. Asi spíš připojit, měl na mysli pan Kechlibar. Podepsat petici odmítlo několik známých lidí, kteří potom řekli, že s jejím tématem souhlasí. Důvody byly všelijaké, od zásadně nepodepisuji petice, přes tenhle problém je neřešitelný, to je každý, když jej neřešíte, až po nejdepresivnější, oni to nazdílí Ovčáček a Václav Klaus mladší a já si nemůžu dovolit být viděn v takové společnosti. Proto jsem také na začátku článku o Tajvanu sliboval, že tenhle princip zde na blogu rozhodně zavádět nebudu. To bylo pod čerstvým dojmem z tohoto odmítnutí. Ona ostatně, ta tajvanská cesta, byla dobrým studijním příkladem téhož jevu. Zamyslíte-li se nad tímto fenoménem, ukáže se vám šeredná krása sociálních sítí bez závoje. Pokud se v uvozovkách populární děcka v té vaší bublině shodnou, že syrová žába ke snídani je OK, tak to, abyste rychle začali lovit skokany v kalužích, jinak jste podezřelí z kolaborace s nepřítelem. V éře před sociálními sítěmi byl tenhle druh chování typický spíše pro druhý stupeň základní školy a lidi z toho časem vyrostli. Dnes takhle funguje společenská elita. Byl by zázrak, kdyby se to nezačalo projevovat v kvalitě správy věcí veřejných. Co se řešitelnosti problému nové cenzury týče, nemám zdání, zda řešitelný je, ale sedět na zadku a sledovat pasivně vývoj se mi nechce, už proto, že ten vývoj je z našeho hlediska nepříznivý. Možná by šlo dosáhnout alespoň nějakých dílčích zlepšení.
Je to ale problém zapeklitý, to ano, protože ty sociální sítě jsou globální, na rozdíl od jejich uživatelů. Vzájemné propojení zcela odlišných kultur na tomtéž Facebooku vytvořilo z lidstva něco jako siamská xterčata, srostlá navzájem v oblasti hlav, aniž by o to úplně stála. Výsledkem je kakofonie navzájem nekompatibilních požadavků z různých koutů světa na to, co se tedy má tvrdě potlačovat a mazat. Rasismus, ruská propaganda, karikatury Mohameda, vtipy na adresu thajského krále, zprávy o účinnosti roušek, zprávy o neúčinnosti roušek, v závorce jaký je vůbec momentální oficiální názor, ptá se pan Kechlibar. A tak dále, a tak dále. Vymáhání všech těchto požadavků naráz si ani nechci představovat. To by se tam nesmělo psát víceméně nic. Ani dobré ráno, nebo i dobré ráno může urazit někoho, kdo si přece vzal, že jeho rána budou zásadně špatná a že za to může útlak brutální většinové společnosti. Kdybych měl jmenovat dvě věci, které mi na té současné situaci vadí nejvíc, tak je to za A. ohromná tržní síla a podíl těch velkých firem a za B. naprostá neprůhlednost. Mrkněme se na ně pěkně po pořadě. To, že Facebook, Twitter a spol. Získali miliardy uživatelů napříč světem, je sice na jedné straně důkaz jejich obchodních schopností, ale na druhé problém, jaký jsme už po staletí neměli. Tenhle druh koncentrace moci a kontroly nad informačními kanály v jedněch rukách tu už od někdy od reformace nebyl, pokud vůbec. Libertariánům, pomlčka fundamentalistům, je to jedno, ti vidí jen binární rozdělení stát, soukromá sféra. Ale začnete-li se dívat na svět trochu méně černobíle, vysoká koncentrace moci v jedněch rukách nikdy nesvědčila svobodě, ať už jsou ty ruce soukromé, státní, nebo spolu nějak spolupracují. 20. století bylo poznamenáno totalitními režimy, ve kterých se veškerá moc koncentrovala v rukou státu, takže ti, kdo si to nechtějí zopakovat, se bojí zejména opětovného nárůstu státní moci. Ale ten impuls dohlížet na lidi, zavírat jim ústa a kontrolovat, co smějí, co nesmějí, jaké názory musí zastávat a tak dále, přece není omezený jenom na státní úřad. Každý máme nějakého spolužáka nebo kamaráda, kterého podobným způsobem stavěli do latě vlastní rodiče, jenom ty používané metody jsou jiné. Ale abychom z toho ten stát nevynechávali, jedna z věcí, o které se v téhle souvislosti pořád ještě nemluví dost, je možnost, že by velké sítě s vysokými politiky na cenzuře nějak neoficiálně spolupracovaly. To je vzhledem k jejich netransparentnosti docela dobře možné a přitom neprokazatelné. Za uplynulá staletí jsme si vybudovali různé ochranné mechanismy, jak ty mocné politiky a státníky udržet na uzdě, aby nemohli plně kontrolovat toky informací. Tehdy šlo hlavně o tisk, rozhlas a televizi. Byl to nevyrovnaný boj, plný dočasných neúspěchů, ale koncem 20. století vypadala vzniklá struktura docela dobře. Asi jako tahle bastionová pevnost velmi odolná vůči soudobým ofenzivním prostředkům. A teď je tady fotografie pevnosti Burtange v Nizozemsku. Je to nádhera. Přátelé, na to se podívejte. Je to foceno ze vzduchu, ze zhora, letecký snímek. Opravdu paráda. No a pak někdo vynalezl letadla, v závorce sociální sítě, a těm můžete z těch hradeb maximálně tak mávat.
zatímco na vás sypou bomby. Vůči nim jsou staré pojistky a ochranné mechanismy naprosto neúčinné. V takové situaci se můžete buď vzdát, nebo začít pracovat na protiletadlové artilérii, která sice není žádným spasením, ale dá vám alespoň trochu šanci na obranu. Dávám přednost té druhé variantě. A kdybych měl identifikovat místo, po kterém bych tu protiletadlovou salvu vypálil první, byly by to soukromé kontakty mezi politiky a firmami, provozujícími sociální sítě. Tam je to propojení opravdu kritickým problémem. Tak ono je to trošku naopak. Oni ti, kdož jsou v pozadí, si volí a vynášejí do popředí jako své loutky politiky a stejně tak dávají vzniknout strukturám, jako je třeba Facebook nebo Twitter a podobně. Vezměte si třeba studijní případ jménem Nick Clegg. To je liberální expolitik, který byl v letech 2010 až 2015 vicepremiérem Velké Británie a od roku 2018 je jedním z viceprezidentů Facebooku. Myslíte, že si z telefonu smazal všechny kontakty na své bývalé kamarády z vrcholných příček britské politiky? To by ho možná v tom Facebooku ani nezaměstnali, že? Jeho hodnota bude asi hlavně v tom, umět lobovat. Ale právě takový lobbing může fungovat oběma směry a není nic nepředstavitelného na tom, že při soukromé večeři kolega někdo, kdo v současné době tu politickou moc opravdu má, požádá o to, aby Facebook nějakému nepohodlnému jedinci nebo organizaci pořádně zatopil. Stát sám by to udělat nesměl. Nebo by jeho rozhodnutí minimálně podléhala nějakému odvolání a soudnímu přezkumu. Ale Facebook je přeci soukromá firma a může si smazat, koho chce. Že? Že? No tak přesně tyhle pupeční šňůry, jejichž existenci je při současné neprůhlednosti celé struktury zatím nemožné byť jen pořádně zmapovat, je potřeba přesekat. Jinak nám hrozí nový standard, podle kterého si ministři a premiéři budou represivní postupy outsourcovat neoficiálními kanály. Nevím, jestli to půjde, ale stálo by to alespoň za pokus. Píše pan Marián Kechlibar. Vážení přátelé, bylo by asi dobré, kdybyste se na tu petici podívali, přečetli si ji a případně ji podpořili, protože cenzura je opravdu, jak to říct, slušně. Teď mě napadá jenom to nepříliš slušné a vhodné do rádia slovo. Zkrátka je to nástroj, s jehož pomocí nás chtějí vládnoucí takzvané elity umlčet, takže je potřeba se tomu co nejvíc bránit. Teď se podíváme na Parlamentní listy a přečteme si článek na téma, které nás nesmírně zajímá. Business, business a zase business. Bohužel opačným směrem. Praha zařízla drtivou většinu průvodců. Máme svědectví, známe finanční toky. Hlavní město začátkem prázdnin spustilo program s názvem Praze jako doma. Ten má pomoci cestovnímu ruchu, který v letošním roce utrpěl astronomické ztráty. A jak to funguje? Turisté, kteří se ubytují v jednom ze zapojených ubytovacích zařízení, dostávají body, které pak mohou směnit za návštěvy památek, muzeí, výstav nebo využít služby průvodců. Komu ale opravdu tento program pomůže? Zní to hezky, ovšem většině pražských průvodců tento projekt za 120 milionů vůbec nepomohl, uvedla jedna z průvodkyň.
Návštěvníci Prahy dostali za ubytování v hotelu body. Za jednu noc 2 body na osobu. 2 body mají hodnotu 400 korun. Za 2 body na osobu, to je za 400 korun, na osobu si mohli návštěvníci takzvaně koupit například privátní prohlídku města. Tyto prohlídky pořádá akciová společnost Prague City Tourism, jejímž jediným akcionářem je hlavní město Praha, které tedy projekt v Praze jako doma.cz financuje zmíněnými 120 miliony. Čtyřčlenná rodina, tedy 4x2 body, 4x400 korun, získala prohlídku Prahy. Prague City Tourism tedy dostal z tohoto projektu, nebo tedy dostala, je to agentura, 1600 korun na tuto prohlídku. Uvádí dále. Celý projekt, který je financován hlavním městem Prahou a jak již bylo uvedeno, bude stát 120 milionů korun, realizuje akciová společnost Prague City Tourism ve spolupráci s Asociací hotelů a restaurací, Svazem obchodu a cestovního ruchu a Hospodářskou komorou. Ztráty budou v letošní turistické sezóně obrovské. Odhadem Praha přijde o 80 miliard korun. Kampaní V Praze jako doma chceme pomoci hlavně podnikatelům a všem, kdo v turismu pracují. Hlavní město podpoří částkou 120 milionů korun restart cestovního ruchu, který chceme zároveň rozběhnout v nové, udržitelnější podobě ke spokojenosti podnikatelů i Pražanů, uvedla již dříve radní pro oblast kultury a cestovního ruchu Hana Třeštíková. Má to ale háček, pomoc nepřišla opravdu pro všechny. Prague City Tourism spolupracuje ale jen s některými pražskými průvodci, kteří pro něho pracují jako OSVČ. Rozdíl mezi přijatými penězi z programu 120 milionů korun a uhrazenými penězi pro průvodce je roven zisku pro Prague City Tourism, který vlastní Praha. V důsledku toho průvodci v pozici OSVČ, kteří nejsou mezi vyvolenými a nedostali jednou až dvakrát týdně zakázku od Prague City Tourism, nemohli ani doufat, že nějakou zakázku sami získají, protože návštěvníci Prahy dali v drtivé většině samozřejmě přednost prohlídkám v uvozovkách zdarma a nekoupili si služby jiných průvodců, kteří jsou sami podnikateli a provozují své vlastní agentury průvodcovských služeb, sdělila průvodkyně, jejíž identitu redakce zná. Tak, jak jsme slíbili, přicházíme s konkrétními kroky, jak pomoci pražským podnikům a organizacím, které jsou zasaženy výpadkem počtu turistů v Praze. Toto období nám také dává příležitost přetvořit turismus v centru Prahy do takové podoby, aby byl dlouhodobě udržitelný a nezpůsoboval, že centrum Prahy připomíná spíše zábavní lunapark než historické centrum města, uvedl k tématu náměstek primátora hlavního města Prahy Petr Hlubuček při startu V Praze jako doma. Podle jeho slov měla pomoc přijít pražským podnikům a organizacím, které současný stav zasáhl. Realita je ale jiná. Jedna kolegyně, která chtěla nechat v informačním centru na staroměstské radnici své vlastní letáčky na propagaci svých služeb, byla vykázána, protože přece pro Prague City Tourism je konkurencí. Takto tedy vypadá pomoc na podporu cestovního ruchu. Jinými slovy, Praha zejména průvodcům nepomohla. V oblasti průvodcovských služeb pomohla především své vlastní agentuře Prague City Tourism, dodává na závěr. Že je uvedené téma mnohem širší, dokládá i demonstrace průvodců, jež se uskuteční před pražským magistrátem ve středu od 14 hodin. Naše redakce bude na místě dění sledovat, budeme se snažit také o získání výstupů jednotlivých řečníků.
No, nevím, jak demonstrace průvodcům pomůže. Je jasné, že cestovní ruch je na nějakou dobu zcela ochromen. Držet se asi bude alespoň částečně domácí cestovní ruch, nicméně sezóna ta letní byla slabá a de facto končí. Jestli budou lidé mít na to cestovat, podívat se někam potom před Vánoci nebo na podzim, to se uvidí, ale na mezinárodní úrovni to je slabota a bude to slabota a bohužel cestovní ruch v té podobě, jaký jsme ho znali v posledních 20-30 letech, už přestal existovat. Obyčejní lidé nebudou mít na to, aby jezdili tak často a aby jezdili do ciziny, nebudou mít na to, aby mohli létat letadlem, není to tak ani plánováno, nevím, co s námi světovládci zamýšlejí, jestli nám povolí cestovat, a to se domnívám, že ano, že ten cestovní ruch se obnoví v rámci právě domácího cestovního ruchu a v rámci spřátelených zemí, například V4, V4+, a tak dále. Ale vzhledem ke snižování spotřeby, což je trend, což je plán a stoprocentně k němu dojde, na cestovní ruch mezinárodní příliš mnoho lidí peníze mít nebude a přiznejme si to čestně, velký počet lidí bude mít už zanedlouho existenční starosti a určitě už teď v tuto chvíli je hodně lidí, kteří ty existenční starosti mají. Takže pro průvodce a vůbec všechny pracovníky cestovního ruchu tato doba příznivá není a už asi ani nebude. Tím nechci strašit, ale to je prostě realita přítomné situace nebo přítomného okamžiku. Kéž by se začal co nejrychleji obnovovat alespoň lehký průmysl, aby lidé měli kam jít pracovat a stále čekám na to, že nastane obnova zemědělství. Samozřejmě teď už zemědělská sezóna, taková ta hlavní, pomalu končí nebo skončila, nicméně je vhodná doba pro přípravu na příští rok. Opravdu se domnívám, že tímto směrem se teď bude naše ekonomika, nevím jestli rozvíjet, asi spíš snažit se udržet jen tak nad vodou. Pochopitelně nás mohou čekat velmi těžké časy. Lidé, kteří mají hypotéky a neudrží si zaměstnání, tak těm doopravdy nezávidím. A kdo ví, co ještě přijde, vzpomeňte na to, co říkal Zdeněk Chytra v posledním pořadu u Vladimíra Kapala, že snad měla paní Merklová říct někde v televizi. Zdeněk říkal, že on sám to neslyšel, ale že mu to říkali jiní lidé, že nadcházejí těžké časy a že bude potřeba, aby se ti bohatší lidé začali dělit s těmi chudšími. No, já bych navrhla, aby v první řadě ti ultra bohatí lidé vrátili neoprávněně nabité majetky, samozřejmě i zloději, kterých je mezi nimi nemálo, ale takové to dělení zřejmě paní kancléřka na mysli neměla. Teď se podíváme na protiproud. Totalita vchází nenápadně, kousek po kousku. Co se stalo s Anglií? Okénko do naší budoucnosti. Ještě žiješ? Zaklekneme tě ještě víc. Svazáci nadšeně měří teplotu. Ještě si to budou sami pochvalovat. Tedy vážení přátelé, já nechápu, že některým jinak velmi chytrým a váženým lidem, kteří se snaží něco dělat pro společnost, stále ještě nedošlo, že svazáci ve srovnání s tím, co se děje dneska, byli
lidé, kteří byli nadšení a chtěli budovat společnost, chtěli pracovat pro obecné blaho. To se přece vůbec nedá srovnávat s těmi dnešními darmošlapy, kteří vůbec nic neumí, kteří zadarmo nehrábnou ani prstem a kteří jsou placeni skrz různé neziskové organizace. To je, já nevím, že to stále nikomu nedochází, že to byla jiná situace. My jsme měli samozřejmě ze svazáků srandu, protože nás to štvalo. Ta stálá ideologie, stálá přítomnost ideologie všude. Ale to byli lidi, zvlášť po válce, kteří postavili rychle republiku na nohy. Takže srovnávat to s dnešními sluníčkáři a neziskovkáři, to je opravdu hodně mimo mísu. Takto si nabíháme na hrábě, které si sami stavíme do cesty, když děláme takovéto naprosto neadekvátní příměry. Ty lidi budou pořád srovnávat současnou situaci se socialismem. Přitom je nad slunce jasnější, že byť jsme nebyli se vším spokojeni, takže současná doba je teror, tyranie a fašismus. A to prostě za socialismu nebylo, to nebylo ani vzdáleně. Je pravdou, že pár lidí, kteří byli zásadoví, doplatilo na některé praktiky státu nebo spíš konkrétních lidí. A 50. léta to byl skutečně oříšek, to bylo strašné, ale v průměru se to absolutně nedá srovnávat, ale absolutně ne. Ty lidi po válce, uvědomme si to, byli šťastní, že přežili, byli šťastní, že je někdo osvobodil, že tady Rusko nenechalo Prahu schořet v kotli, do kterého ji chtěl uvrhnout Hitler ještě na sklonku své moci. A ti lidé uvažovali úplně jinak. Pro ty lidi to nebylo sprosté slovo dělat něco pro společnost nebo pro vlast. To, že myšlenky komunismu nebo socialismu byly zneužity v mnoha případech, je pravda, ale to přece nelze srovnávat s tím, co se děje dneska, kdy darmošlapové jsou placeni velmi dobře za to, že škodí druhým. Tyhle ty lidi jezdili na stavby a tam dělali za stravu a za nocleh. A kdyby to byli nedělali, tak jsme tady dneska neměli nic. To mě opravdu zlobí. A nejde o to, že mě to zlobí, ale jde o to, že pokud budeme plivat na tu minulost a pokud nebudeme rozlišovat to, co tam bylo dobré a to, co bylo průměrné a co bylo špatné a je potřeba teda odsoudit a už to neopakovat, tak se nikdy z toho současného marazmu nemůžeme dostat. Jestli prostě budeme přirovnávat slušného pracujícího člověka, který tedy chodil na akce Z, aby si vylepšil svoje okolí, kde se skutečně pracovalo dohromady a pracovalo se zadarmo. Jestli budeme srovnávat s parazity dneška, no tak se z toho nikdy v životě nemůžeme vybavrat. Jak vůbec někdo může takhle plivat na naší minulost, kdy lidi byli ještě lidmi, kdy si pomáhali, kdy chtěli, aby se všem dařilo dobře. Drtivá většina lidí nikomu nechtěla škodit. A lidi tehdy nebyli takovými individualisty, jakými jsou dneska. A bylo to daleko příjemnější. A nikdo nehodnotil kvalitu života jenom podle toho, kolik si toho nacpe do břicha a kolik a jakých na sebe naháže hadrů a jestli má auto, barák nebo co. Lidi hodnotili kvalitu života podle úplně jiných kritérií. Když měli rádi svou práci, když jim v té práci bylo dobře, na prvním místě byla samozřejmě rodina a děti. To se prostě nedá srovnávat. A může mít pan Větvička klidně ve všem ostatním pravdu, jakože jí má a píše trefné články a pranýřuje nešvary společnosti velmi dobře a intenzivně. Ale toto snad už by i ti lidé, kteří tedy nenáviděli zřejmě socialismus,
tak už by pro Boha živého mohli pochopit, že se taky trochu spletli. A hlavně, že když nebudou rozlišovat a budou to všechno házet do jednoho pytle, tak nám dělají, nám všem i sobě, medvědí službu. Tady už je potřeba přiznat, že jsme udělali chybu, když jsme si nechali ukrást prosperující stát, který potřeboval jenom pár úprav, zbavit všudy přítomné otravné ideologie, která ho svazovala, a pustit do popředí víc schopných lidí. Ale kolik je schopných lidí vepředu dneska? Proti tomu byli ti komunisté, kteří vedli stát, byli úplní Einsteini proti těm našim dnešním poslancům. Nehledě na to, že i z lidské stránky byli ne všichni, ale mnozí z nich daleko, ale daleko na vyšší úrovni, než jsou ti dnešní. A dokud si tohleto nepřiznáme, tak nemáme šanci se z toho vůbec dostat. To je totiž jedna ze základních chyb, kterou jsme udělali. Nechali jsme si vnutit, že za socialismu bylo všechno špatně. A dokonce i to, že každý člověk, který proti režimu aktivně nebojoval, byl kolaborant a byl vlastně špatný. Jeden čas, to si přesně pamatuju, to bylo někdy na začátku 90. už pochopili, že to přepískli, tak najednou otočili a přestali štvát proti lidem, nebo alespoň trošku zmírnili a začali lidi dělit na slušné a neslušné. Ten článek ráda přečtu, protože je trefný a je pravdivý, ale toto je chyba, které bychom se opravdu měli zbavit, protože oni to dělají záměrně, že hážou do jednoho pytle naprosto odlišné věci, naprosto odlišný způsob života, naprosto odlišnou morálku. Oni jsou chytří, oni jsou geniální, ti manipulátoři, kteří toto všechno připravili a zavádějí. Nesmíme se do toho pořád chytat, do těch pastí. Tak konečně ten článek. Ladislav Větvička se byl zase podívat ve Velké Británii a nestačil se divit, jakým tempem tam vedle výměny obyvatel ve městech postupuje novodobá totalita. Už to bude skoro 30 roků, co jsem se poprvé podíval na britské ostrovy. První návštěva mě fascinovala asi proto, bo přesně, jak jsem si starou dobrou Anglii, Irsko, Skotsko a Wales představoval, tak vypadala. Škaredé, vychrtlé, normandské britky na ulicích, Irky navíc navlečené do nesmyslně křiklavě barevných a hader, řídké, blbě načepované ale v Anglii a skvělé stauty v Belfastu, k tomu furt dokola fishe s čipama, to jsou ty fish and chips, to je jejich jídlo, no nemá na mysli čipy dnešního ražení, pomačkaným hrachem, burgrama a fazolama s kečupem. Mělo to svoje kouzlo a atmosféra na ulicích i v hospodách byla skvělá, neboť všude hráli muzikanti a v knajpách se zpívalo nebo čumělo na fotbal. Bylo to autentické a inspirující vidět ty svobodné, radující se lidi. Pak jsem dlouho jezdil pracovně do Londýna, Dublinu a Corku, takže už jsem nespal v levných bedách, jako na postelích, a breakfastech a nežral spolu s dělnickou třídou fiše s čipama nebo pomleté maso v housce, ale dopřál jsem si i stejka z pravé britské krávy a hotel vyšší cenové skupiny, ve kterém to neprofukovalo v netěsnících divných oknech a nemusel jsem mít jednu ruku v umyvadle pod vařící a druhou pod studenou vodou. Brzo jsem se ovšem i tak vrátil k fišům, bedům a dělnickým knajpám, bo jsem se tam cítil líp.
ale při každé návštěvě jsem vnímal, jak stará dobrá Anglie jde do hajzlu. Přibývalo divných čtvrtí, kde jsem se necítil dobře. Přibývalo bordelu na ulicích, mizeli původní obyvatelé. Místní to asi tak ostře nevnímali, ale při čtvrtletních odstupech mezi návštěvami vidíte ty změny tak nějak ostřeji. Letošní návštěva po dlouhé době byla šokem největším, neboť z ulic a barů zmizel původní britský duch, radost a bezstarostnost a všecko nahradil strach a snaha o dodržování předpisů, byť nesmyslných, jak jsem to popsal v blogu Strach. Naráz jsem se ocitl v době, kdy v Praze vládl rusínský krejčík a policajti každodenně buzerovali hosty v knajpách a kontrolovali občanky. Tak asi jsme žili s panem Větvičkou v úplně jiné době a v úplně jiné zemi. Dál už to komentovat nebudu. Toto jsem zrovna od obyvatel ostrovů nečekal. Socialismus, opět nesouhlasím, dotace, fašizující předpisy, policejní brutalita, všude přítomná režimní propaganda, nadšení mladí svazáci, opět nesouhlasím, měřící teplotu lidem čekajícím na vstup do hajzlu. Ne, že bych nesouhlasila s tím, jak to v Anglii vypadá, ale nesouhlasím s tím příměrem svazáci. Prostě Bilakův pseudosocialismus v té nejhorší formě. Jsou zde i fotografie, doporučuji si je prohlédnout, protože ty jsou opravdu velice vypovídající. Venkov, Skotsko, Wales a Irsko ještě patří k místům, kde lid odolává. Otázka je, jak dlouho. Pak mi to připomnělo nádherná slova toho amerického herce v roli prezidenta. Pohled vlády na ekonomiku by se dal shrnout do několika krátkých frází. Pokud se to hýbe, zdaň to. Když se to stále hýbe, reguluj to. A když se to přestane hýbat, dotuj to. A nebo tento nádherný citát. 9 nejděsivějších slov, jaká v angličtině jsou. Jsem z vlády a přišel jsem vám pomoci. Podtitulek: Totalita začíná nenápadně. Málo kdy to bývá naráz. Bo to je nebezpečné, toho by si lidi všimli, a co kdyby kdosik zvednul hlavu a začal cosik mrmlat? Mnohem lepší je použít salámovou metodu a jít kousek po kousku, neboť jak zavedete malou sviňárnu, mnoho lidí řekne, ty, to není tak hrozné, nebo mně se to až tak nedotýká. A to je začátek konce, neboť chytrá totalita postupuje pomaloučku. Počká, až si lidi na jakýsi hlupý příkaz zvyknou a dokonce se najdou hňupy, kteří to budou obhajovat. A jak už si lidi na jakusi k prasárnu zvyknou, tak jim není ani divné přizpůsobit se, neboť si říkají, nikomu to nevadí, tak asi to jsem já. Kdo je divný? A tak v Anglii nikomu nepřijde divné, že jim seberou daně a pak ty peníze rozdávají cipům, kteří si třeba u McDonalda koupí ty pomleté sračky. Strop této socanské úchylky dali na 300 korun, zase socanské, tak dobře. Takže když si nakoupíte pomleté maso za 600 korun, hodný stát vám hnedka vrátí 300 korun. To je zvrhlost, co? Ale Angličanům to už jako hloupost nepřipadá, zvykli si. Navíc to byla omezená akce, tak co? Angličanům ani nebylo divné, že jim chytrý stát nařídil nosit hadr přes pysk až 10.7., takže v době, kdy my jsme si už mohli díky Andimu, který zachránil tisíce mrtvých, hadry z pysku na pár týdnů laskavě sundat, anglické ovce si je na letní sezónu dali na pysk. Bo to je vládní opatření.
tak se to musí dodržovat. A tak dodržují kdejakou hloupost. Třeba tu, že nesmí sedět na míse, když ve vedlejší budce už kdo si sedí. Ne, nedělám si srandu, fakt to tam dodržují a s vážným ksichtem vám budou tvrdit, že to je tak správně, neboť to nařídila vláda. Vytvořili fronty na hajzel, bo vám mladá svazačka před vstupem měří teplotu a kontroluje, jestli máte u pisojra správné rozestupy. Vytvořili fronty nejenom na hajzel, ale všude. Fronty do bufáče, fronty do obchodu, fronty na pivko po šichtě. To jsem naposledy viděl za Bilaka. Fakt? Nevěříte? Věřte. Dokonce jim to připadá normální a budou to obhajovat, neboť tak to je správné. Tak to má být. A naproti proudu ještě zůstaneme a podíváme se na článek, který vyšel dnes pod titulkem Loď se potápí. Z finančníků nemocní gambleři a spekulanti. Nikdo neví, co bude dál. Po nás potopa? Popírání logiky. Elity dočista ztratily rozum. Přízeň zločinců a banditů v USA. Jaderný reaktor před výbuchem. Pavel Ryabov hodnotí současné děsivé šílenství investorů a kapitánů biznesu při jejich honbě za dividendami a snaze nahrabat si dřív, než budou muset opustit potápějící se loď. Ti hlupáci už docela zešíleli, zejména finančníci. Dokud definitivně nezničí finanční a ekonomický systém inflačními šoky a nafukováním bublin, dotud nepřestanou se svými blouznivými pokusy nastolit svět jako monetární perpetuum mobile. Od 3. září je podle většiny měření trh o třetinu výš, než byl v roce 2000 a tehdy představoval vrchol nejgrandióznější bubliny století. Nyní je vše ještě horší, mnohem horší a k tomu by nemohlo dojít bez neuvěřitelného peněžního dopingu, který se již blíží 8 bilionům dolarů, což je několikanásobně víc, než dělá celá ekonomická újma veškerého biznisu v důsledku koronavirových omezení. Podtitulek Destruktivní šílenství. Dílo naprosto pominutých bastardů, kteří ztratili smysl pro míru i rovnováhu. Všechno vypadá ještě šíleněji na pozadí toho, co se děje všude okolo nás. Stále více degradující politické, ale i obchodní elity po celém světě docela ztratili rozum. Dávají v sázku všechno, co mají, aby ještě víc nafoukli akciový trh a schrábli tak na poslední chvíli co nejvíce dividend. Jsou ochotni seškrtat výdaje na výzkum a vývoj, na kapitálové investice, nad všechny přijatelné meze se zadlužit a ohrozit tak dlouhodobý výhled firmy, jen aby udrželi naprosto iracionální a nesmyslně nafouknuté hodnoty svých burzovních aktiv. IBM, Intel, Boeing, to jsou příklady selhání šílených manažerů, kteří parazitováním na minulé slávě a úspěchu vydali vše na dividendy a výkup akcií, čímž zničili konkurenceschopnost a dlouhodobou stabilitu svého biznisu. To jsou jen ty nejkřiklavější případy destruktivních procesů, které již běží na plné obrátky. K tomu nekončící protesty v Chicagu, Portlandu, Baltimoru, New Yorku, Seattlu, Washingtonu a tak dále. Šílení guvernéři bez vůle a bez iniciativy se snaží získat přízeň zjevných zločinců, banditů a destruktivních elementů, jen aby přenesli odpovědnost na společnost, jíž předhazují nechutné sociální pseudohodnoty. Globální ekonomika je nejméně z 10% zablokovaná z důvodu omezení způsobených
koronaběsem, zejména v sektoru služeb. Přičemž není jasné, zda a kdy se vše vrátí do původního stavu. Nedochází k žádnému oživení, ekonomická aktivita od července stagnuje na úrovni 7 až 10% útlumu ve srovnání s předkrizovými ukazateli. Světový průměr. Podtitulek: Nejistá budoucnost. V tuto chvíli nikdo neví, jak se budou vyvíjet spotřebitelské vzorce chování v souvislosti s přechodem na novou post-covidovou realitu. Jinými slovy, jak se změní preference spotřebitelů, jejich vzorce chování, utrácení a priority z hlediska spoření. Budou lidé se stejnou intenzitou podnikat turistické výlety, chodit do restaurací, využívat služby veřejného segmentu kulturního, sportovního a zábavního průmyslu, nebo dojde k postupnému přesunu v té či oné míře do digitálního světa? Budou zachovány maloobchodní prodejny v nezměněném formátu a bude všechno toto haraburdí skutečně nutné, pokud bude lidstvo stále více a trvale migrovat do digitální matrice a pokud 15% populace změní preference. V makroekonomické bilanci to bude znamenat zásadní posun, pak to už bude úplně jiná ekonomika a všechno k tomu směřuje. A co když se po těch 15% změní také všichni ostatní? K čemu všechny ty nekonečné kanceláře a business centra, když si obchodní společnosti uvědomily, že je nesrovnatelně méně nákladné nechat lidi pracovat na dálku? Umožní to ušetřit nejen za pronájem kanceláří a související náklady, ale také mnohem intenzivněji najímat externí pracovníky z jiných zemí a regionů za nižší mzdy. Tento faktor změní strukturu střední třídy, pokud bude snaha managementu hledat optimální poměr produktivity a ceny práce. Podtitulek: Jarmark neřesti. Biznis ztratil polovinu svých zisků a neméně než 12% svých příjmů nominálních, a to na pozadí vší té neuvěřitelné fiskální a peněžní pomoci. Nejoptimističtější prognózy očekávají oživení na úroveň stavu před krizí nejdříve v polovině roku 2021, realističtější však po začátku roku 2022. No, tak to se načekají. To, co bylo, se už prostě nikdy nevrátí a je s podivem, že si to stále ještě uvědomuje tak strašlivě málo lidí. Ale pokračujeme. A to je úroveň konce roku 2019, ale oni, v závorce trh a finančníci, již vytvořili iluzi, že ekonomika nadále roste mimořádným tempem, to jest vyšším než v jakémkoliv období za posledních 10 let. Ale to není ani zdaleka pravda. Navíc celý biznis, zejména velký, postupuje k nové vlně propouštění a snižování nákladů. Naprosté šílenství a neadekvátnost trhu při hodnocení reality a daných možností. Míra divergencí a nesrovnalostí mezi finančními ukazateli měnových, úvěrových a akciových trhů dosahuje astronomických hodnot. Systematické popírání logiky a smyslu pro míru a rovnováhu vedou k výrazným a neřešitelným disproporcím. Tragika situace spočívá ve skutečnosti, že se z finančníků, bankstrů a korporátních manažerů rezignujících na přímou odpovědnost nestávají už ani krupiéři burzovních kasín, ale mění se v klinické gamblery, / spekulanty, nafukující zvrácenou a zdegenerovanou bublinu lidských neřestí a hlouposti.
Pečlivě sleduji situaci a jen zřídka se k ní vyjadřuji, protože je lepší pozorovat ty šílence ze zálohy pro její úspěšné podchycení. Ale nyní jsem přesvědčen, že jsme blízko kulminačního bodu. Jaderný reaktor je blízko výbuchu a začne s námi házet ze strany na stranu jako každý kolabující objekt. Dojem, že někdo není do tohoto šílenství přímo zapojen, neznamená, že se ho to nebude týkat. Na téhle potápějící se lodi jsme všichni. Když už jsme u té ekonomiky, tak se podíváme na první zprávy, kde včera vyšel článek s tímto titulkem. Čína se pravděpodobně bude zbavovat amerických dluhopisů. Čína může snížit objem amerických státních dluhopisů, které má v držení, ze současného 1 bilionu amerických dolarů na 800 miliard dolarů. Podle čínských představitelů prudký nárůst deficitu rozpočtu USA zvyšuje riziko selhání země, píše se v článku webu Global Times. Vláda Donalda Trumpa navíc nadále útočí proti Pekingu. V posledních letech Čína americké dluhopisy prodává pravidelně. Čína je druhý největší držitel státních dluhopisů USA. Za prvních 6 měsíců roku 2020 dosáhly tržby přibližně 106 miliard dolarů. Ke konci června poklesl objem státního dluhu USA ve vlastnictví Celestial Empire o 3,4%. Čína bude postupně prodávat dluhopisy a sníží jejich objem na zhruba 800 miliard dolarů, ale v případě extrémního scénáře, včetně otevřeného konfliktu, může Čína prodat celý státní dluh USA, uvedl v rozhovoru pro Global Times profesor Si Junyang, profesor na Šanghajské univerzitě financí a ekonomiky. Kongresový rozpočtový výbor USA ve středu uvedl, že výše dluhu vydaného americkou vládou bude letos činit přibližně 98% amerického HDP, což je úroveň, která nebyla od konce druhé světové války a výrazně převyšuje mezinárodně uznávanou bezpečnostní hranici 60%. Předpokládá se, že federální deficit překročí v roce 2021 velikost americké ekonomiky. Zhu Maohua, analytik banky Everbright, uvedl, že ačkoliv USA nikdy neplatí své federální dluhy, je nepravděpodobné, že by americké dluhopisy byly v krátkodobém horizontu dumpingové, ale držitelé těchto dluhopisů, včetně Číny, čelí rostoucímu riziku selhání z dlouhodobého hlediska. Pokud nesplácí dnes, tak to neznamená, že nebudou splácet ani v budoucnu, ale rizika rostou s rostoucími dluhy a klesajícím ekonomickým výhledem v USA, řekl Zhu Maohua pro Global Times. Na druhou stranu růst amerického dluhu uprostřed velké recese přiměje americký federální rezervní systém k dodržování velmi uvolněné měnové politiky ke stimulaci ekonomiky a zvýšení daní. To způsobí, že výnosy amerického dolaru budou klesat, což sníží atraktivitu aktiv pro držitele dluhopisů, včetně Číny, uvedl Zhu. Z dlouhodobého hlediska bude mnoho zemí diverzifikovat svá devizová rezervní aktiva, aby se snížila závislost na aktivech v amerických dolarech, protože se snaží minimalizovat rizika způsobená vyšším zadlužením USA a jeho přechodem k protekcionismu, uvedl. Profesor Si Junyang také poznamenal, že Čína zruší své držení amerických dluhopisů, pokud se USA pokusí finančně sankcionovat Čínu, například vynětím pevninské Číny nebo Hongkongu z platebního systému v amerických dolarech z takzvaného systému SWIFT. A na prvních zprávách ještě zůstaneme dnes.
přinesli mimo jiné i tuto zprávu. V Indonésii byli porušovatelé režimu nošení masek umístěni do rakví. Úřady a dobrovolníci v některých indonéských provinciích používají v uvozovkách inovativní metody k potrestání pachatelů nedodržování režimu nošení masek. A to umístěním v pohřebních vozech a falešných rakvích jako součást úsilí v boji proti šíření koronavirů, uvedla online verze deníku The Jakarta Post. Ve městě Probolinggo v provincii Východní Jáva jsou pachatelé vyzváni, aby seděli v pohřebním voze s prázdnou rakví pro přepravu těl zemřelých na COVID-19 i zástupcem policie nebo orgánů epidemiologické kontroly. Zástupce úřadů přednáší porušovateli přednášku o rozsahu pandemie a pravidlech epidemiologické bezpečnosti a rovněž vyzývá porušovatele, aby vyhodnotil své vlastní protiprávní jednání, uvedl deník. Tento trest byl uložen zejména asi 50 obchodníkům na trhu Maron, kteří byli nachytáni náhlou kontrolou bez masek. Masky jim orgány poskytly zdarma před vstupem do pohřebního vozu, uvedla zpráva. Kromě toho, že někteří obchodníci seděli v pohřebním voze, byli potrestáni také týdenním odnětím práva na obchodování, odnětím identifikačního průkazu indonéského občana na 3 měsíce a prací na vyčištění trhu a vyčištění kanalizačních příkopů, informovaly noviny. Vážení přátelé, to je skutečný teror. Tak jestli toto nás čeká, tak potěš pán Bůh. Pokračuji ještě. Zaměstnanci agentury pro udržování veřejného pořádku ve východních okresech indonéského hlavního města Jakarty donedávna dávali narušitele režimu masek na několik minut do otevřených falešných rakví instalovaných v ulicích, aby je všichni viděli, napsal deník. Zatímco narušitel ležel v rakvi, byl vystaven veřejné hanbě a diváci ho mohli volně fotografovat svými smartfony. Narušiteli bylo dovoleno zakrýt si obličej před čočkami. Trest ukládání do rakví zastavil až šéf agentury Budhy Novian, který svým zaměstnancům vyčinil za nescela legitimní iniciativu, uvedl deník. Porušení režimu masek je trestáno nařízením guvernéra, pokutou nebo veřejně prospěšnými pracemi. Žádný jiný trest za taková porušení nařízení nestanoví, sdělil novinám. Spolu s Filipínami zůstává Indonésie jednou ze zemí s největším počtem případů COVID-19 v jihovýchodní Asii. Během pandemie v Indonésii onemocnělo 197 tisíc lidí koronavirovou infekcí. 8 130 lidí zemřelo na koronavirus a 141 tisíc lidí se uzdravilo. No tak to můžeme věřit a také nemusíme. Že? Ale každopádně je to doopravdy teror. Kdo by to byl býval řekl? Kvůli rouškám, kvůli takzvané pandemii. Respektive nikoli kvůli, ale jako zástěrka slouží takzvaná pandemie a teror lze, jak je vidět, provádět úplně z jakéhokoliv důvodu. Teď trochu lepší zpráva, také z prvních zpráv. Le Figaro. Rusko vsadilo na obilnou diplomacii a rozhodlo správně. Ještě před 20 lety Rusko vyprodukovalo pouze 30 milionů tun obilí, ale podle odborníků může toto číslo za 5 let vzrůst na 100 milionů tun. Pokrývá tedy nejen potřeby populace, ale také exportuje více než polovinu úrody a jako nejdůležitější dodavatel obilí získává také výsadní postavení v mezinárodních vztazích, píše Le Figaro. OSN se obává, zda po nedávné explozi v přístavu zůstane Libanon bez dostatečného množství jídla.
Tehdy byly zničeny obrovské zásoby obilí 120 tisíc tun. Okamžitě poté se Francie zmobilizovala a poslala do Bejrútu velké množství obilí a mouky. Libanon však potřebuje více a proto se nyní stal atraktivním kupujícím pro globální vývozce obilí, zejména pro Rusko, které již uspokojuje polovinu libanonských dovozních potřeb. Rusko obecně rozšiřuje svůj vliv ve Středomoří, píše Le Figaro prostřednictvím v uvozovkách obilné diplomacie. To je přesně ono, vážení přátelé, čím více toho stát produkuje, ať už v oblasti zemědělství nebo i průmyslu a zejména toho těžkého průmyslu, tak tím vyšší je nebo silnější je jeho suverenita. Takže si vezměte přes všechny nedostatky, které tady byly za minulého režimu, za socialismu, jak silným státem jsme byli, když jsme byli potravinově soběstační, dokonce jsme něco i vyváželi a když jsme vyráběli takovou paletu výrobků, jakou jsme vyráběli, včetně samozřejmě výrobků z těžkého průmyslu. Druhá nejkvalitnější ocel na světě, alespoň tak jsem to četla, okladenské ocely a tak bychom mohli pokračovat. Teď se vrátíme k tomu článku. Jak uvádí autor článku, Moskva řadu let zaujímá nejdůležitější místo na trhu s obilím a vstupem do Středomoří se stala nezbytným partnerem pro země, které zažívají strukturální deficity. Ze 180 milionů tun exportovaných každý rok ve světě pochází téměř čtvrtina z Ruska. V tuto chvíli je Rusko na prvním místě ve vývozu obilí. Dokázalo dosáhnout této pozice díky svým velkým otevřeným prostorům 27 milionům hektarů nebo 27 milionů hektarů je oseto obilím. Po roce 2000 se Putin rozhodl vsadit na tuto oblast, zejména modernizoval logistiku v černomořských přístavech. Takže za posledních 20 let došlo v Rusku k nárůstu ze 30 milionů tun obilí na více než 50 milionů tun a toto číslo v dobrém roce může dosáhnout 80 milionů tun. Díky tomu se Rusku daří nejen uspokojovat domácí poptávku, ale také exportovat 50 až 60%. Výsledkem je, že takový vývoz přinese Rusku zhruba 10 miliard dolarů ročně. A při hledání kupců Rusko nemuselo dlouho bloudit. Našlo je na jihu středomořské oblasti. Třetina veškerého vývozu obilí na světě směřuje do zemí severní Afriky a na střední východ a Rusko tento trh postupně dobývá. Rychle se stala důležitým partnerem pro tyto země a také investuje do infrastruktury. Tato pozice vede k navázání privilegovaných vztahů se zeměmi Maghrebu. Egypt také před 20 lety nekupoval obilí z Ruska a nyní 3/4 veškerého dováženého obilí pochází z Ruska. V roce 2010 utrpělo Rusko špatnou sklizeň, dočasně zablokovalo vývoz obilí a Egypt zasáhla krize. Ceny mouky a chleba prudce vzrostly. Maroko nakupuje většinu svého obilí z Francie, ale rovněž oslovuje Rusko. Když Dmitrij Medvěděv v roce 2017 navštívil Alžírsko a Maroko, byly na jednáních problémy s obilím souběžně s dodávkami zbraní a bezpečností. Aby však Rusko mohlo zaujmout takové postavení, muselo překonat již uznávané hráče v regionu, například aby svrhlo USA. Francie dokázala odolat, ale vyváží 20 milionů tun obilí ročně, takže je pro ně obtížné konkurovat Rusku. Podle odborníků dnes na světě neexistuje žádná jiná země, která by mohla vrhnout stín na ruské prvenství v této oblasti. Ruské orgány navíc nadále investují do rozvoje svých možností. Moskva modernizuje dopravní trasy kolem Černého moře
a investuje do vědeckého výzkumu v zemědělství. Oteplování klimatu může v této věci hrát do rukou Ruska. Produktivita půdy na Sibiři se tak může zvýšit. Podle odborníků tedy může Rusko za 5 let vyprodukovat 100 milionů tun obilí ročně. Rusko proto hledá nové prodejní trhy. Obrací se zejména na rovníkovou Afriku, Súdán a Nigérii. Dalším cílem jsou Katar a Saúdská Arábie, dodává Le Figaro. A tímto způsobem si Rusko zajišťuje samozřejmě i vliv a to se potom daleko snáze budují přátelské vztahy s těmi zeměmi. Je to dobře, protože čím větší Rusko bude mít vliv, alespoň toto Rusko, tato Ruská federace pod vedením Vladimíra Vladimíroviče Putina, tím lépe pro celý svět. A v Rusku ještě zůstaneme. Rusko je ochotno pomoci v dialogu mezi Kyprem a Tureckem, prohlásil Lavrov a dostal vyznamenání. Rusko je připraveno usnadnit navázání dialogu mezi Kyprem a Tureckem. Je znepokojeno situací v regionu, prohlásil ruský ministr zahraničních věcí Sergej Lavrov. Nás také znepokojuje situace ve Středozemním moři a pokud jde o vztahy s Tureckou republikou, jsme připraveni pomoci navázat pragmatický dialog založený na společných zájmech a hledání řešení, která budou spravedlivá a založená na mezinárodním právu, řekl Lavrov na začátku jednání s kyperským prezidentem Nikosem Anastasiadisem. Zdůraznil, velmi nás znepokojuje, že daleko nacházející se mocnost USA se snaží poštvávat proti sobě zde nacházející se země a celkově propagovat linii, kdo není s námi, je proti nám, a nutit všechny ostatní držet se této linie. Ministr upozornil na politování hodnost takové pozice, protože ve východním Středomoří a v regionu jako celku i v jakémkoliv jiném regionu jsou k řešení problému jejich vlastních zájmů nutné zcela jiné přístupy. Hledání kompromisů a rovnováhy zájmů je jediným způsobem, jak vyřešit různé problémy v různých částech světa. Jsme připraveni k dialogu s našimi kyperskými přáteli o všech otázkách bilaterálních vztahů, regionální a mezinárodní agendy, řekl Lavrov. Ruský ministr zahraničí připomněl postoj Ruské federace ke kyperskému urovnání. Vystupujeme za plnění rozhodnutí přijatých v OSN, za brzké obnovení a doufám za dokončení jednání mezi oběma komunitami. Podtitulek: Lavrov byl vyznamenán nejvyšším kyperským oceněním. Prezident Kypru Nikos Anastasiadis udělil ruskému ministru zahraničí Sergeji Lavrovovi velkokříž řádu Makária III. Dříve se uvádělo, že Lavrov se setkal s Anastasiadisem v Nikosii. Ceremonie se konala v prezidentském paláci a byla vysílána v přímém přenosu v kyperské televizi RIK. Řád Makária III je nejvyšším oceněním na Kypru. Řád byl založen v roce 1991 a nazván podle prvního prezidenta Kyperské republiky a arcibiskupa Makária III. V současné době dochází k vyostření vztahů mezi Tureckem a Řeckem, jehož příčinou jsou šelfová ložiska uhlovodíků a absence hranice ve výše uvedené vodní oblasti. Strany se dříve navzájem obviňovaly z organizování nelegální těžby surovin ve sporné oblasti.
Jiné spory ve východním Středomoří spojené s oběma zeměmi se objevily již v roce 1974 po státním převratu na Kypru spojeném s anexí ostrova ze strany Řecka. Turecko vyslalo jednotky na sever ostrovního státu, kde vyhlásilo dnes částečně uznaný stát Tureckou republiku Severního Kypru. Zbytek ostrova zůstal pod kontrolou vlády Kyperské republiky. A teď opět Navalný. Vyslanci SRN v Rusku byl vyjádřen silný protest. Může za to situace s Navalným. Německému velvyslanci v Ruské federaci byl vyjádřen silný protest proti obviněním a ultimátům Berlína vůči Moskvě. Celá věc se přitom týká otravy ruského opozičníka Alexeje Navalného. Ve středu 9. září o tom informovalo ruské ministerstvo zahraničí. Ministerstvo zahraničí je přesvědčeno o tom, že Německo využívá tuto situaci jako záminku k diskreditaci naší, tedy ruské, země na mezinárodní scéně. Velvyslanci byl vyjádřen silný protest v souvislosti s prosazováním neopodstatněných obvinění a ultimát proti Rusku ze strany spolkové vlády Německa, a to v souvislosti se zdravotním stavem a hospitalizací ruského občana Alexeje Navalného. Stejně tak vůči zjevnému využití situace Berlínem v souvislosti s tím, jakožto záminky pro diskreditaci naší země na mezinárodní scéně, uvádí se v prohlášení zveřejněném na webových stránkách ruského ministerstva zahraničí. Podtitulek: Výzva od zemí G7. Včera jsme informovali, že země G7 vyzývají Ruskou federaci k tomu, aby naléhavě objasnila, kdo je odpovědný za otravu Alexeje Navalného. Volají také potom, aby přivedla pachatele k zodpovědnosti. Vyplývá to ze společného prohlášení ministrů zahraničí těchto zemí, které v úterý 8. září zveřejnil rezort zahraničí. Ministři zahraničí 7 zemí odsoudili v uvozovkách potvrzenou otravu Navalného, a to v těch nejzávažnějších termínech. Mimo to signatáři označili situaci za vážnou ránu demokracii a politické rozmanitosti v Rusku. V souvislosti s tím tak ministři skupiny G7 vyzvali Moskvu, aby splnila své závazky vyplývající z Mezinárodního paktu o občanských a politických právech. To byly informace ze Sputniku a teď tady mám ještě informace z Rusvesny. Ruské ministerstvo zahraničních věcí oznámilo německému velvyslanci, že odmítnutí Berlína odevzdat materiály o Navalném bude vnímáno jako hrubá nepřátelská provokace proti Rusku, která bude mít následky pro bilaterální vztahy a bude znamenat vážnou komplikaci mezinárodní situace. Ministerstvo zahraničí v prohlášení uvedlo, že veškerá zodpovědnost za důsledky této politiky bude spočívat na německé vládě a jejich spojencích v NATO a Evropské unii. Kromě toho dnes na tiskové konferenci ruský ministr zahraničí ostře vystoupil vůči orgánům SRN, které projevily nepřípustný postoj k požadavkům Ruska směřovaným k situaci s Navalným. Ministr zahraničních věcí zdůraznil, že Moskva není spokojená ani s podstatou reakce na naše legitimní požadavky, ani s absolutně nepřijatelným tónem, kterým německé úřady vyjadřují tuto pozici světovému společenství. Shromáždili jsme velmi otázek pro naše německé kolegy o úplně nepřiměřeném přístupu k oficiálním vyšetřováním, které zasíláme do Berlína, uvedl Sergej Lavrov. Tak zdá se, vážení přátelé, že všechny státy, celá Evropa v čele s Německem se chce zkrátka a dobře nechat zničit, protože to už se jinak nedá si vysvětlit, když opět jdou proti Rusku, které jako jediné jim všem může zachránit krk.
Ještě na Novinkách, to jste asi viděli, dva maskovaní muži otrávili Navalného spolupracovníky neznámou látkou. Nejméně tři spolupracovníci ruského opozičního předáka Alexeje Navalného skončili v nemocnici. Do jejich kanceláře v Novosibirsku totiž dvojice maskovaných mužů vhodila neznámou látku, uvedla CNN. Jeden muž držel dveře, druhý vhodil do místnosti láhev se žlutou tekutinou se silným štiplavým zápachem, uvedla projektová manažerka Navalného týmu v Novosibirsku Olga Gusevová. Celý incident zachytili bezpečnostní kamery. V kanceláři, do které pachatel neznámou látku vhodil, tou dobou podle Gusevové pobývalo přibližně 50 lidí. Několik místních dobrovolníků se cítilo zle, měli závratě, křeče a špatně se jim dýchalo, dodala manažerka. Kritik současného ruského režimu a prezidenta Vladimíra Putina Alexej Navalnyj skončil 20. srpna v bezvědomí poté, co byl podle jeho mluvčí otráven jedem v čaji na letišti v Tomsku. Tak vážení přátelé, oni jsou absolutně netvůrčí, ty bažiny a všechny tyto takzvané elity. Oni nejsou schopni vymyslet něco jiného, než tyto již po hříchu všem známé a absolutně zdiskreditované postupy. Ale co je ještě horší, že se doopravdy zase všichni semknou společně proti tomu Rusku. Mě by zajímalo, co by dělalo Německo, kdyby se nedokončil Nord Stream 2 a kdyby nemělo plyn z Ruska. Vždyť všichni víme, že by to pro Německo bylo likvidační. Ale oni zase jdou proti Rusku, ale v tuto chvíli tím pádem jdou už velice výrazně sami proti sobě, proti celé Evropě, tedy proti západní, střední a části východní Evropy, protože to Rusko to se udrží, to se zachrání, ale tato část Evropy je fatálně ohrožená. Tak to zkrátka je. Všichni se třesou před neokony a potom to takto vypadá. Přitom neokoni končí, ti prohrají, ti už prohráli. Podívejme se ještě na jeden článek z prvních zpráv, je to velice zajímavé. Srbský prezident seděl před Trumpem jako v uvozovkách žáček před učitelem. Zatímco Srbsko stále ještě přátelské vůči Rusku, ve Washingtonu volí mezi Západem a Východem a prezident Aleksandr Vučić jasně ukázal, že Bělehrad se stále více vzdaluje od Moskvy. Před několika lety, kdy Washington oznámil své nároky na Balkán, stanovili Američané Srbům tři podmínky. Nejprve trvali na potřebě své vojenské přítomnosti v regionu. Za druhé, podle Spojených států se Srbsko mělo postupně distancovat od Ruska a přiblížit se k USA. A za třetí, Srbům musí být jasné, že spory na Balkáně by měl řešit Washington a ne někdo jiný. Nyní víme, že se v regionu koná přibližně 20 cvičení NATO ročně a kontakty mezi ruskými a srbskými vojáky lze spočítat prsty na jedné ruce, upozorňuje Olga Děktiarevová, kandidátka politických věd, docentka Severozápadního institutu managementu Ruské akademie národního hospodářství a veřejné správy. Poslední dohody, které Srbsko uzavřelo se Spojenými státy, mohou negativně ovlivnit vztahy Bělehradu s Ruskem. Nyní jsou Srbové konfrontováni s volbou, která ve skutečnosti neexistuje, jak opakovaně uvedl vůdce srbské radikální strany Vojislav Sesejl. Iniciativy se na celém Balkáně chopily Spojené státy. Můžeme říci, že jsou to právě Spojené státy, kdo dnes sponzoruje srbskou vládu a investuje peníze například do infrastrukturních zařízení v Kosovu. Navíc dále vyzbrojují Chorvaty, podporují střety v Makedonii a tak dále. Pokračuje Olga Děktiarevová.
Téměř po celé poslední roky byla proti Srbsku vedena sabotážní válka s použitím řady provokací, na které si mimochodem Vučić dříve stěžoval ruskému prezidentovi Vladimíru Putinovi. Všimněme si posledního skandálu s Trumpovou židlí. V oválné pracovně Bílého domu můžeme říci, že za to, že seděl na této židli, si může sám prezident Vučić. Konec konců je hlavou země, kterou Američané bombardovali již v roce 1991. Nevím, jestli jste viděli tu fotografii nebo nějaké video, vážení přátelé, ale je to opravdu tristní, protože Donald sedí za tím svým masivním pracovním stolem a proti němu přímo jako v úhlu přímém, tedy 180 stupňů, sedí chudák pan prezident Vučić a sedí tam jako u výslechu. Ta židlička, na které sedí, je malá nebo taková normální, zatímco Donald se rozvaluje v křesle a skutečně tam vypadá pan prezident Vučić jako školáček, který je na koberečku u ředitele. Nicméně, jak říká paní Děkťarevová, tak se mohl nějakým, nebo já nevím, jestli to tady říká, ale každopádně se mohl na té židli posunout, blíž si sednout k Donaldu Trumpovi nebo si sednout trošku bokem, aby to nepůsobilo takto dehonestujícím způsobem. Pokračujeme. Chápeme, že Srbsko není na evropské scéně tak významným hráčem, jako byla Jugoslávie. Mimochodem sami srbští vůdci to připouštějí. Stejný Sesel prohlašuje, že Bělehrad potřebuje vážnou podporu světových mocností, ale mluví o Rusku a Vučić se pokouší manévrovat. Myslím, že Vučić ve Washingtonu měl svobodu volby a mohl sedět jiným způsobem, mohl se postavit nebo posunout židli, ale neudělal to. A tady jsme viděli srbského prezidenta, který v uvozovkách padl a plně souhlasil s podmínkami, které mu Trump nabídl. Z nějakého důvodu existuje paralela mezi Vučićem a Viktorem Janukovičem. Prezident Srbska, stejně jako bývalý šéf Ukrajiny, se může, ať chce nebo ne, stát osobou, která nakonec uzná Kosovo a tím rozváže ruce albánským nacionalistům, říká Olga Děkťarevová. Moskva chápe, že Srbsko přestává být jejím spojencem a nyní jsme v přechodném období, kdy Bělehrad vážně přemýšlí o tom, kterým vlakem a kam dál. Dovolte mi připomenout, že ruský prezident Vladimír Putin na schůzce s Vučićem navrhl, aby se Srbsko připojilo k plynovodu Turkish Stream a stalo se transitní zemí do Evropské unie. Zdá se však, že pro Američany a jejich podnikání v obchodu se skapalněným plynem jsou potenciální dohody mezi Ruskem a Srbskem obrovskou hrozbou. Aby zabránili tomu, aby se Srbsko postavilo na stranu Ruska, jsou Spojené státy připraveny na cokoliv, včetně jakékoliv destabilizace situace. Stejně tak albánští mudžahedíni v Kosovu, dodává Olga Děkťarevová. No a skutečně se něco začíná dít, protože Rusvesna píše: po zasedání kabinetu ministrů se srbská vláda rozhodla zmrazit společná vojenská cvičení s ostatními zeměmi. Prohlásil to dnes srbský ministr obrany Aleksandr Vulin v předvečer započetí cvičení Slovanské bratrstvo 2020. V nadcházejícím období se nezúčastníme žádných cvičení ani jiných vojenských aktivit ani s NATO, ani s CSTO, ani s Ruskem, USA, Čínou, Evropskou unií, ani s Východem nebo Západem.
Zdůraznil, že Evropská unie předložila požadavek, aby srbské orgány upustily od společných cvičení s Běloruskem. Ministr obrany Aleksandr Vulin to vysvětlil takto. Srbská republika je pod hrozným a neoprávněným tlakem ze strany Evropské unie. Poznamenal též, že od Srbska se požaduje, aby upustilo od vojenského cvičení s Běloruskem, a to pod hrozbou zbavení Srbska v uvozovkách evropské budoucnosti a rostoucího tlaku na politiku země i na srbský lid v Kosovu a Republice Srbské. Tak vážení a milí přátelé, nějak to hrozně rychle uteklo. Já vám nyní již děkuji za pozornost, ale neloučím se s vámi nadlouho. Za chvíli je tady Dynamit a to je, jak víte, pořad váš, který vy spolu vytváříte. Tak doufám, že máte připravené informace, náměty, podněty, komentáře a že nám zavoláte. Mějte pěkný večer a za chvíli naslyšenou.